Ahoj, vítám vás při dalším díle vaření s malířem Frantou. Dnes si připravíme domácí šunku z kuřecího masa. Budeme potřebovat kuřecí maso, kilo, pak černý pepř mletý a sůl. Pomůcky budeme potřebovat točivý mixér a šunkovar. Takže maso si nakrájíme na kousky, zhruba tak centimetrové, takové kostičky. Co máme nakrájené a zhruba 1/3 si rozmixujeme mixérem. Máme promícháno, dáme si ohřát vodu na 80 stupňů. Teď můžeme dát víc. Připravíme si mikrotenový sáček, který vložíme do šunkování. Dáváme maso do sáčku a pořádně ho tam stlačujeme. Maso máme v šunkovaru, pořádně ho utlačíme. Tak. Šunkovar zaděláme. Tak. Dáme do vody. A vodu budeme zahřívat na 80 stupňů. Nesmí se vařit, jinak by se maso uvařilo. A my potřebujeme udělat šunku šťavnatou, ale ne uvařené maso. Voda má nějakých 78-80 stupňů. V téhle vodě necháme šunku 2 hodiny. Pokud nemáme teploměr, tak to poznáme tak, že voda má těch 75-80, že občas vlastně projde bublinka, jo? Je to vidět. Voda nesmí vřít, jinak by se uvařil. Po 2 hodinách necháme šunku schladnout. Tak, šunku máme schladnou. Vylejeme z ní vodu. Nebo vodu, tu šťávu z toho masa, ta je vlastně na povrchu. Děláme.
krásně nám jde nakrájet. Je hotová. Teď už zbývá jenom ochutnat. Výborná. Výborná, zdravá domácí šunka. Tak, děkuji za pozornost a těším se na další natáčení. Budeme dělat něco zdravého a chutného. Mějte se hezky a příště na viděnou.